Někdy je třeba upevnit předměty příliš krátkým stahovacím páskem. Vezměte další pásek stejné délky a spojte je dohromady. Tímto způsobem získáte libovolnou délku pásku, kterou potřebujete. Vezměte si staré džíny a pomocí nůžek ustřihněte dvě nohavice. Získáte tak skvělé šortky. No dobře, to je příliš triviální. Musíme pečlivě odstřihnout všechny přibytečné části a ponechat kapsy, abychom vyrobili takovouto věc. Když se je oblékneme, získáme skvělý opasek na nářadí, se kterým budeme mít potřebné věci vždy po ruce. Máte nějaký drát, který potřebujete zarovnat? Je téměř nemožné to udělat dokonale ručně. Stejně bude trochu zakřivený. Vložte jeden konec drátu do vrtačky nebo šroubováku a druhý konec přivažte ke stacionárnímu předmětu. Nyní otáčejte sklíčidlem a současně drát mírně stáhněte. Při otáčení se narovná do téměř dokonalé linie. Každý počítač se časem zanese velkým množstvím prachu, který mu brání ve správné funkci. Samozřejmě ho můžete odstranit kartáčkem a vysavačem, ale to by nepřineslo stejný výsledek jako náš způsob. Můžete zajít ke kamarádovi do garáže, vzít speciální kompresorovou pistoli a vyfoukat počítač jako nikdy předtím. Jen se podívejte, kolik prachu odtamtud vyletí. Máte zámek, ke kterému chcete vyrobit kopii klíče? Budete potřebovat plastovou kartu, lepící pásku, svíčku a dvě ruce, z nichž aspoň jedna musí být pravá. Zapalte svíčku a podržte klíč nad plamenem tak, aby se na něm vytvořila dobrá vrstva sazí. Ustřihneme kousek izolepy a položíme klíč na její lepivou stranu tak, aby se saze přelepily na izolepu a vytvořily repliku klíče. Nyní přilepíme lepící pásku na plastovou kartu a opatrně vystřihneme nový klíč. Zkontrolujeme podobnost s originálem a zámek snadno otevřeme.